Zdravíčko, dnešní díl bude celý úplně kecací. Vůbec nic nevykraftím, takže vás předem varuji, že v podstatě je to teda díl, kde jenom se domlouváme na dalším postupu. Říkám, co budu kraftit a rozhodl jsem se totiž, že nemá smysl natáčet, jak kraftím další a další zařízení. Teď už je to celkem přímočaré zatím. Nejsou tam žádné oklíky moc. Takže celý tento díl procházím několik, asi 4-5 zařízení, které si chystám vyrobit a procházíme recepty a díváme se, jestli tam není někde nějaká záludnost a popisuju teda, jak budu muset, co kvůli čemu budu muset vykraftit, abych se dostal k té další věci. Letmo ukážu teda i výsledky těžby želvou, kolik teda v Dark čem, tam v Mileniu, nebo jak se to jmenuje, Deep Dark, kolik tam teda z jednoho čanku se dá vytěžit zhruba. A taky si projdeme vaše rady z minulého dílu, různě ukážeme si, jak se dá teda plnit ty chladicí plechovky tou chladicí kapalinou, že se dají plnit jednodušeji, nemusel jsem si stavět botler a pár takových věcí. Takže jenom takový opravdu servisní domlouvací díl, abyste věděli do příštího dílu, pokud se rozhodnete, že tenhle díl nebudete sledovat, protože fakt se tam jenom mluví, tak akorát teda do příštího dílu uvidíte, že mi přibyly nějaké stroje, které si vykraftím mimo kameru a v tomhle díle jenom popisuju za podstatě, jak je budu a proč je budu kraftit. Takže, a je tady, no to je jedno, dobrý. Takže jdeme na to. Zde je výsledek pokusné těžby. Nechal jsem tedy želvu vytěžit jeden chunk komplet celý, to znamená 82 pater, řekněme, z výšky 82 až po bedrock. A výsledkem je tohleto, docela pěkné. Akorát tedy do seznamu věcí, které nemá želva sbírat, ještě přidám andezit, diorit, granit, limestone, marble a salt. To jsou věci, které asi nepotřebuju až v takové míře. Tím pádem ušetřím ještě místo v bedně a každopádně jedna zlatá bedna na jeden čank stačí. Možná i dva čanky by zvládla. To se musí zkusit. Takže to jsem si ujasnil parametry. Další problém je, že ve 4 hodiny ráno se restartuje server. Takže když tu budu stát přes noc, tak ve 4 hodiny mě to odloguje, želva se zastaví a už se nerozjede, budu muset pro ní někde se vracet, kopat a jo, zachraňovat jí. Takže musím si zvolit, ještě si musím změřit tedy, jak dlouho trvá vykopat asi jeden chunk a podle toho odhadnout, jo, jak velkou plochu si můžu dovolit takhle AFKovat. Pravděpodobně budu spíše volit metodu, že ráno, když půjdu do práce, tak pustím Minecraft, postavím se tam a nechám těžit celou dobu, co jsem v práci, řádově 10 hodin asi by to mohlo tam někde něco těžit. Takže to jsou zatím výsledky z těžby. Asi za 2 hodiny se chystáme na hromadnou výpravu na draka, takže já bych si potřeboval ideálně hodit na luk Infinity Enchant. A to mám asi jenom jeden pokus. Mám jenom 36 levelů, s tím nic moc nevymyslím. Díval jsem se na enchantment kalkulátor a maximální šance na Infinity na luk je kolem 21 XP nebo tak nějak. A to šance je 6%, takže nic moc, ale holt zkusit se to musí. Takže si uděláme enchantovacího stolíka. Takže enchantment table a jdeme zkusit štěstí. Dám si ho zde, doufám, že jsem dobře spočítal knihovny. Jo, my máme tu verzi, kde je lápis, ne, to máme zase ten error. Ono to ukazuje jako by jedna osmičkový stolík, ale ve skutečnosti to funguje normálně. Kdybych tam nahodil radši nějaký nižší, to nedělá nic, co, ale jo, dělá, ale stejně to bude jedno, no. Takže dáme tomu těch 28. Mělo by to nabídnout i 30, ne? Když si mám dostatek knihoven. Možná mám málo knihoven, že mi ještě jedna chybí. 15 jich bývalo, pokud vím.
A tady mám raz, dva, tři, čtyři, pět, tady je 10 plus 4 plus 1 je 15, ne? Nemůže být takhle nahoře třeba, až že musela být níž. A nevybavuju si ani, že to vycházelo takhle, ale tak jestli 15, tak to je lichý počet, tak to tak asi vyjde. Dobrá, tak si enchantnu luk, nebudu vymýšlet. A máme power 4. Hacha. Takže 51 šípů, to je vše, co mám. A s tím budu muset teda vydržet na draka. Což by se dalo. Tak a podíváme se na nějaké resty z minula. Petr Kostelný alias Fofino upozornil, že ten bottler, který jsem si dělal na, abych mohl tady do těch empty celek dostávat svůj tanku, tu chladicí kapalinu, nebyl třeba. Protože, jak se ukazuje, ta plechovka tam opravdu jde vložit. Vloží se předtím, než se spustí proces, a vloží se na tuhle stranu, což je trošku antiintuitivní. Podle toho nákresu já jsem soudil, že sem se dá dát zdroj té vody, že buď si to vede vodu se tady, anebo si to vezme vodu odsud. Jo, tady vložit plechovku nelze, tam to nic nedělá, nikde do žádného jiného místa, pouze tady se dá vložit plechovka. A finta je opravdu v tom, že když tam teda dám teď ten lápis, aby mi to vyrobilo z vody, a tak ono to naplní tu plechovku opravdu samo. Šup, jo, a je tady plná. Takže ona se přesune potom sama sem a je naplněná. Takže to by byla jedna varianta, takže jsem nemusel dělat botlera. A další, na co upozornil Matyáš Brabec, je, že vlastně ten tank, který používám, by taky měl umět. Já ho dám tady nahoru. Teď nevím, jaké má nastavení, jestli má nějaké sání. Jo, nasal si to sám. Sání ze spoda. A že vlastně, když mám ten tank, tak tam jsou vidět ty v jeho GUI, tu jsou vlastně plnící procesy. Takže by mělo stačit asi dát sem, jak to tu je prázdná na plnou. Takže když tu dám celku, jo, tak se mi naplní i v samotném tom tanku. Takže ten bottler byl opravdu dvojnásobně zbytečný, protože jsem měl dvě možnosti, jak to plnit, aniž bych je využil přímo v tom zařízení teda, a nebo v pomocí tanku. Petr Kostelný alias Fufino také upozornil na existenci Word Anchor, což je vlastně chunk loading z Railcraftu. Teď ho tu nevidím. Jo, tu je. Vyrábí se relativně levně. Crushed obsidian umím, emeraldy mám, akorát enderium. U enderia je asi tím nejužším místem je shiny. Tam je potřeba shiny ingot, ten nemám, myslím, ještě žádný, ani shiny nějakou rudu, ale dá se získávat shiny nejlíp asi rozložením ferousu podíváme se, jak se to zařízení jmenuje. Takže kdybych chtěl shiny ingot, tak se dá v induction smelteru, když se tam semele ferous za přítomnosti cinnabaru, tak to hodí tři ferousy a jeden stoprocentně jeden shiny. Takže takhle to bývá cesta, jak získávat, anebo shiny ore, které jsem ještě snad nikdy nenašel. Takže to bude bez tak v nějakém biomu speciálním vidět. A cinnabar se dá získávat buď v pulveri, já jsem ideálně v pulverizéru, redstone vám hodí 25% šanci, takže jakoby z každého čtvrtého redstoneového orečka, které se rozemele, i těch 6 redstoneů, které z toho padnou, se dá, to je rozumné množství vůči tomu, kdybych to rozkopal fortunovým krumpáčem. A tak ještě ze zlata se dá, ale tam jenom 5% šance, takže každé 20. zlato v podstatě hodí jeden cinnabar. A pak je tu, se dívám, cinnabar, ale to by se muselo napouštět kryotém, aha, protože je tu cinnabar ore, který mám pár jich vytěžených, ale dívám se teda, že s tím nic moc, dají se z něho dělat kavry, dá se z něho získat quicksilver, když ho smeltnu, aha, proto jo, to je z Towncraftu totiž ruda, quicksilver neboli rtuť, pokud vím, a jo, ve všem možném takže leda, kdyby ho napálil gelit kryotem z fluid transposeru, tak z něho získám cinnabar, což je dost mimo, jo.
Gelid Cryoteum je opět, tam by to šlo teoreticky, Bliss Powder, ten se dá dokonce vyrobit, myslím, napustit redstonem Snowball, takže to jsou taky, a včeličky by to uměly, takže taky dost šílené, tady cesta nevede. Takže spíš tím rozemíláním na ten těch, to má dvě, no asi, jo. Spíš tady tím letím v pulverizeru, akorát zase nemám siltač, takže redstone v této formě jako orečko momentálně nemám jak získat. Želva mi ho vytěží ve formě už redstoneového prachu, takže leda z toho zlata, jakž takž. Zlato celkem padá, že jako dá se ten, že těch 20 jich ta želva natěží asi v jednom čanku, takže z toho by byl jeden cinabar a z toho by pak byl jeden Ferrous, teda Shiny, a takhle pomalinku na tom začnu hold pracovat tady na vybudování. Případně udělat si na krumpáč, teda, dát si siltač a pokoušet se ručně nazbírat redstone. Já bych teoreticky mohl dát redstone do výjimek pro želvu, aby ho nekopala, a pak tam zajít a projít to po ní a redstone si vykopat silktačem. To bude taky asi jeden ze směrů, kterým bych se vydal. Takže to byly plechovky. World Archor, teda jak jsem říkal, to je momentálně asi nejdostupnější teda chunk loader. Vyžaduje ty 4 Enderia, a když máte pak World Archer, tak jedna enderperla se do něj vloží jako palivo a vydrží ho pohánět 12 hodin. A on pak chunkloaduje, myslím, 3x3 nebo 2x2, nějaký takový prostor chunky drží naloadované těch 12 hodin na jednu perlu. Takže i ideální, že když ti člověk tam vrazí tu jednu perlu, asi to je tak rozumný čas těch 12 hodin, tak když na to prostě zapomenu nebo se pak z nějakého důvodu nemůžu připojit na server, tak to vlastně tu perlu dopálí a přestane to ty chunky loadovat, takže to nezatěžuje tak server, řekněme, že to samo přestává. Tak a co ještě upozornil Petr Kostelný je, že tady s tím vakuum hoprem to bylo zbytečné, protože stačí opravdu dát bednu k tomu stolíku, tak aby se ho jakkoliv dotýkala ze strany, nevím jestli nad něj, asi to by zavazelo možná laserům, nevím, nebo i pod něj, a ono to do té bedny samo vkládá, nevyskakuje to nikam na zem. Tady už jsem si vyráběl právě chipsety na další zábavu. Taky jsem to tu celé teďka přeorganizoval, takže tady je sekce věcí, které žerou energii pořád. Na to mě upozorňovali jste hodně z vás, to ani nebudu ty jména vyjmenovávat, co všechno žere. Hlavně to vypadá tedy, že Forestry a Railcraft jsou zařízení, které spotřebovají pořád. Takže ty jsem si dal přes vypínač, momentálně jsou odpojené. A tady jsou teda ty věci, které nežerou pořád. Tak, pak jsem si tu upgradeoval úložný prostor. Na hodně věcí jsem si dal tady ten. Můžeme se dovnitř podívat tento upgrade, status upgrade 2, který ukazuje teda zaplnění. Jo, ukazuje indikátory, jak je to plné. Na dva z nich jsem si dal i tady tento upgrade, což je zvětšovací upgrade, základní první vlastně takový ten upgrade, který zdvojnásobuje uložný prostor. Takže tady standardně se vejde 1024 itemů, takže tady už mám 1093 netherracku, takže to bylo třeba zvětšit. A tady zase mám limestone 1000, standardní kapacita těch 4 místních je 512, takže to jsem si taky zvětšil na dvojnásobek a už je zase skoro plná, tak zase ještě můžu další upgrade a ještě dál to zvětšit. Takže dva, ty co jsou oramované šedým, jsou vlastně ty upgradenuté zvětšené. Tak, jinak všechno asi při starém, prostě to tu běží. Luk jsem si teda pokusil, nezvítězil jsem, v pohodě. Na XPčka bych si mohl udělat zase nějakou, že jo, mob farmu, třeba pavoučí, ale furt jsem se k tomu ještě nedokopal. Máme enchantovnu, tak bych si mohl, nemohl, nemám XPčka, nemohl bych si extra nic moc enchantovat. Brnění na draka mi asi stačí to, co mám, takže to je v klidu. Na ty indikátory tady zaplněností je třeba na každý ten upgrade jsou dva komparátory potřeba, takže to žere Nether Quartz. Ale tady, jak vidíte, ještě mám 791 Nether Quartzu, protože jsem byl v Netheru a potěžil jsem si.
taky připravuju, už mám skoro hotový program pro želvu, pro těžbu v nedru. Spočívá to v tom, že želva tam těží a vynechává schválně všechny ty nedr orečka, které vybuchují, protože jsem si v kreativu ověřil, že opravdu vybuchují, i když je těží želva a odbachnou želvu. Takže želva má program, kde těží a vyhýbá se tady těm nether orečkům. Těží všechno ostatní, což znamená v zásadě kvarc, glowstone, případně nějaký ten flash nebo takové ty, nebo ten popel, co tam je. A takové věci, ale ty nether orečka prostě nechává. Takže to vytěží všechno kolem nich, okouše to, vykouše to. A zase pak můžu zvážit a jít tam sám s nějakým, ideálně asi s palicí, s tillhammer, aby vytěžil naraz těch oreček několik a omezil tak šanci, že vybuchnou, protože je vytěžím prostě naraz. Takže to je pak varianta do nedru na těžbu želvou v nedru. To se ještě uvidí. No a co bychom teda dále? Zase bych si ukraftil dalších x věcí. Přemýšlím, jak to budu dělat, protože prostě teďka mě čeká vykraftit takových, nevím, šest různých zařízení, řekněme, na které už dosáhnou a které se mi budou hodit v dalším vývoji. A je asi celkem zbytečné to nějak kraftit na kameru. Takže asi letmo projdeme, co se chystám si vykraftit. Podíváme se na ty recepty zhruba, jestli tam jsou nějaké zákeřnosti a já si asi vykraftím bez vás. Takže jednak bych si zkusil, ne, to se jmenuje cel, to se jmenuje kapacitor. Zkusil bych si vykraftit základní milion RF-kový Basic Capacitor Bank z Ender.io, který má akorát blok of redstone, železo a pak tu má čtyři kondíky a kondík se dělá z redstoneového chipsetu, což se musí dělat v laserech a lapis elektronka. Jo, vyrobil jsem si už i elektronky, i to nic složitého, to je všechno vlastně, ze kterého se to složí. A signálum na jet, signálum je co s čím. Jo, signálum dokonce, tak to mám štěstí, že ho mám, protože jak se dívám, ono se asi nedá vyrobit, protože vyžaduje destabilizovaný redstone. A tady se v Tinker Speci nedá redstone rozpustit v této verzi. Takže Copper Silver to by šlo. Jeden silver, tři nebo čtyři, tři kopry a jeden bucket redstoneu a to jsou z toho čtyři ingoty signála. Takže abych získal destabilizovaný redstone, tak ten se musí dělat v Magma Crucible, evidentně. Případně Fluid Transposer, ten to vyndá už z hotového něčeho, když to máte v plechovce. Squeezer to samé. Takže budu vyrábět i Magma Crucible nejdřív. I když já Electrum myslím si aspoň, že díky výpravě do dungeonu, tak jsem tu, myslím, že někde nějaké Electrum, tady mám, jo, 28 elektrumových ingotů. Takže, a to bylo signálum, aha, jo, takže signálum nemám stejně, takže signálum si budu muset vyrobit, takže Magma Crucible to bylo, abych si mohl roztápět. A je víc takových vlastně slitin, kde právě je třeba roztopit glowstone nebo redstone, takže na to už se bude hodit Crucible. Crucible, Invar mám, to je jenom gear odlitý, tady nic zvláštního. To jsou netherbricky, no problém, to je jenom frame, takže opět bez velkých problémů, sklo, redstone, olovo, takže akorát machine frame. Teď záleží jaký, reinforced, rezonant, dáme si basic, když si počkám. A to je zase v tom laseru, na to potřebuju dense refined iron, což je vlastně steel rozklepaný na tu, jo, na destičku a 9 destiček v kompresoru hodí ten dense verzi. Crushed obsidian umím ho mlít v mojem crusheru. Basic circuit board, tin gear a iron chipset. Opět laser, obyčejný tin a basic circuit board je jednoduchý tin a v Carpentru, tin a redstone, Carpentra mám. Takže to bych měl být schopen si vyrobit víme co? Magma Crucible, tím pádem můžu topit věci a vyrábět šikovné věci. Můžu roztápět netherrack a vyrábět z něj lávu například, a jestli se nepletu, a
a další prostě věci, co se v Magma Crucible dají dělat. Takže Magma Crucible si vyrobím, tím získám přístup k těm dalším slitinám, jako je to signalum a tak dále. A pak si vyrobím ten kapacitor, jak jsem říkal. Chci ho proto, že on ukazuje jakoby RF zatyk, průtok, proud. Takže je to šikovná věc, jak měřit vlastně v síti a mít trošku přehled, kolik mi co žere, spotřebuje, vyrábí a tak dále. Takže chci mít právě tuhle baterku, abych si ji mohl dávat do různých míst a sledovat, jak mi to tam co žere a nežere. Takže to je další věc, kterou si chci udělat. No a další samozřejmě alloy smelter. Protože zase spousta těch slitin, které potřebuju, se dají odlít akorát v tom alloy smelteru. Ten už je takový trošku divočejší. Crushed obsidian, jasně. A jo, a to bude celá řada ještě furnaceů. Když se podíváme ještě na furnacey, tak Industrial Craft má tady tu sérii Iron Furnace, Electric Furnace, Induction Furnace. A to jsou vlastně pece, které jedou na elektřinu. Když se podíváme na Iron Furnace, ta nejede na elektřinu, ta energii, ta je teda jenom rychlejší furnacka, takže furnacka obložená železnými pláty, no problém. A tam se taky topí uhlím, ale jede to rychleji a myslím, že to udělá dvojnásobek, že z jednoho uhlí to vypálí 16 věcí místo 8. Myslím si. A o tu mi moc nejde. Z ní se potom dá vykraftit elektrická furnacka, tím, že se přidají tyhle věci, tohle už známe, easy, to vyrobím, no problém. Elektrická furnace, tady je Power 3 EU Natick, maximálně 32 EU a ta vlastně jakoby taví, topí, peče na základě EU, nepotřebuje uhlí. A to já chci, protože já mám díky tomu vodnímu kolu momentálně přebytek energie. Takže než tu energii vyhazovat, tak to si tam radši postavím tu furnejsku a nechám ji třeba přepalovat cobblestone na hladký kámen, nebo vyrábět sklo z písku, nebo takovéhle prostě věci, co se případně, že jo, charcoal ze dřeva, ale dřeva má málo. A takové věci. Takže tu chci. No a pak se dá ještě upgradenout na induction furnace, která žere ještě víc. Zase je tu elektrická furnejska obložená koprem plus advanced machine casing. Advanced musí být, jo, musí, aha. A ta peče ještě víc, mega, dva steky naraz nebo nějaké takové šílenosti a jede prostě šetrně vůči energii, ale to funguje, až když se pořádně roztopí. Ona se postupně zahřívá a až je prostě roztopená na nejvyšší míru, tak má nejnižší spotřebu a nejrychleji peče. Takže ideálně se v ní musí opravdu velké množství věcí, jo, pálit, protože jinak ji ani neroztopíte pořádně a ona pak žere zbytečně moc. Takže to by byla pak, tu si taky chci a pak jít pro nějaké velké, třeba právě, když budu chtít hodně koblu naraz nebo něco, tak na nějaké takové věci využít. Takže Advanced Machine Casing. Docela sranda, ale jako no problém celkem. Refined Iron Plate, to víme, to je zase steel plácaný na destičky, takže no problém. Pak tu máme Advanced Alloy, to je slepenina ze tří, to se v kompresoru, kompresor už mám, takže se takhle vykraftí bronz, iron, tin, udělají se z nich destičky, vznikne tady ten trojkov a ten se teda v kompresoru kompresne na Advanced Alloy. Ty potřebuju dva. A Carbon Plate v kompresoru, raw carbon mesh je tohle, carbon fiber a ten se dělá, takže rozemelu si čtyři kouly, z toho získám jeden fiber, ze dvou fiberů získám jeden mesh a z jednoho meshe získám jeden plate. Takže to taky zvládnu. A pak je tu Basic Machine Casing, což je už jenom iron s chipsetem, takže to se taky všechno dá ukraftit. Akorát je s tím prostě hodně kraftění, ale Advanced Machine Casing a z toho potom plyne Induction Furnace. To by šlo. A tím se dostáváme k tomu alloy smelteru, který, jak jsem viděl, používá tyhle ty furnacey elektrickou a dokonce dvě elektrické a jednu indukční. Takže to jsme teď viděli, jak se vyrábí, takže těch si budu muset vyrobit víc. Zase je tu ten basic kapacitor, ten už jsme viděli, elektronka, redstone a zase ten signalum. Takže se signálem, aha, tím pádem se k tomu zase nedostanu, dokud nebudu mít ten magma crucible. Takže prvotní bude ten magma crucible, abych získal signálu. A pak už jenom teda meshing chassis, což stačí iron bary, to je dobře. Basic kapacitory opět, to jsme viděli. Machine frame jsme viděli. A je tu Lumium, které předpokládám, že Lumium Blend se musí smeltnout, a nebo Glowstone Silver Tin, to je v pohodě. A když se podíváme, no tady to bude podobně,
Zase jo, musí být glowstone, ten neroztopím přímo v peci, ten se musí nějak jinak získat. Tin a silver, jasně, takže to sedí. Akorát ještě pak ten, kdybych se podíval na ten blend, jo, tak tam musím zase do bucketu ten glowstone nachytat. To bude jednodušší asi do glowstone roztopit v tom magma crucible, dát si ho do tanku, z tanku vypustit tady do smeltery tinkersové a v ní si odlít potom ten lumium příslušný. A jinak zase tin, silver, jo, a glowstone. Takže surovina na to mám, zařízení na to nemám. Induction smelter taky budu chtít, protože v něm se vyrábí ten cinnabar. Takže induction smelter je pohodě, invary mám, pohodě, jasně, bucket, easy, a zase nějaký machine frame, easy. Takže to si taky můžu vyrobit. A to je, myslím, pro začátek, ještě se můžem, jo, to by bylo asi pro, jo, pak jsem se chtěl podívat, jak to vypadá s automatickým spawnerem, z auto, abych si mohl chrlit Endermany, hlavně kvůli Enderperlám. Red Emeraldy budíš, obyčejné, Magma Cream zůstal. Tady je specialita, k tomu se budu chtít dostat. Plastic Sheets je další úzké místo, protože ty se vyrábí jednak raw plastik, to víceméně zůstalo. Raw plastik získáte přepálením rubber baru, ale nevím, jestli dokonce snad jo, stačí v obyčejné peci. Dostanu raw plastik, to je klasika. Pak je tu sawdust, neboli piliny. Piliny se takhle jo, zkompresujou, to by šlo a dá se v pulverizeru například. Pulverizer já nemám a já mám macerátor, myslím, šlo by to, nemám. Aha. Takže buď to sawmill, ze kterého je jedna pilina z jednoho dřeva. V crusheru jsou dvě piliny z jednoho dřeva, ale crusher je složitý. A v pulverizeru jsou taky dvě, takže možná pulverizer, kdybych si chtěl udělat. Koprové věci, easy, easy, flinty mám, piston mám a machine frame bych zase udělal. Jo, takže si udělám asi pulverizer, ten se stejně bude hodit na další věci a z toho získám sawdust. A z té sawdustu kompresovaný. To je všechno ještě relativně OK, ale pruser je tady rocket fuel bucket. Jde to ještě nějak jinak, jde najít dungeon čestka, to je všechno, kde se dají ty plasty získat. No a rocket fuel se musí vyrobit ve vatu, zařízení zvané vat, kde se dá gunpowder a redstone a vyrobí to rocket fuel. 10 000 RF to sežere, ale jako vstup je huč, tedy pálenka. A huč se vyrobí opět v tom vatu z nějakého jídla a cukru a vody se nechá zkvasit a je huč. Takže si budu muset vyrobit zařízení zvané vat, abych se dostal vůbec k možnosti dělat ty plasty. Jo, protože ty se skládají teďka z balíku raketového paliva. Takže to bude docela divoké. No a watt je tady tohleto zařízení. A electrical steel, který mám zase z dungeonu, jinak bych mu potřeboval alloy smelter, v ničem jiném, jak vidíte, nejde vyrobit electrical steel než v alloy smelteru. Iron coal a silikon, což by asi šlo, silikon myslím se dá nějak z písku, dokonce když mám pulverizer, který chci dělat, tak budu mít silikon, paráda, 100% silikon, cool, takže budu potřebovat alloy smelter, abych to mohl udělat. Tanky mám, cauldron mám, pecku mám a mašinky, kterou jsme zase viděli, tady je ten lumium, který potřebuju zase glowstone rozpouštět. Ale já bych, myslím, opět electrical steel, tady mám 34 electrical steelu, tak možná bych to zvládl vyrobit, to je opět z dungeonu, z Runic dungeonu, takže tam možná bych to vyrobil, nemusel bych dělat ty oklikou tyhle ty věci. Takže to by bylo, co se chystá. Tím pádem asi jsem to prokecal. Dívám se, že nahrávací doba už docela pokročila. Ještě se podívám do mých zápisků, co tu máme za ještě poděkování. Ještě Ben Yeti zmínil samozřejmě optimální trubky zatím pro začátek, to znamená z Thermal Expansion. Myslím, že to jsou ne, to budou ještě z něčeho jiného. Že jo, tady ty nody, jo, z Extra Utilities. Transfer node na přetahování věcí nebo na likvidy, tyhle dva nody vlastně stačí. Nejsou problémové,
stačí takovéhle jednoduché věci plus nějaká libovolná pipa, taky z Extra Utilities. Takže když se podíváme na pipy z Extra Util, bude to takhle, pomůžeme si, jo, tak ta základní obyčejná transfer pipa, jo, very easy, stone, redstone, sklo, takže no problém. Tím se dají teda dělat rozumně trubky a taky upozornil, jak jsem minule válčil s tím hladkým sklem, které vzniká v smeltery, že se dá samozřejmě čizlem přečizlovat na to obyčejné sklo a opačně zase obyčejné se dá na to čisté. Což tam v tom díle jsem dělal, ale nakonec jsem to vystřihnul, protože jsem hledal čizl, nakonec jsem se rozhodl, že si ho taky vyrábět nebudu a tak dále, takže to tam bylo takhle. Tady se furt mele, nemele, tady už se dávno nemele, ale zvuky to furt dělá, no, klasika. Dobrý. Takže tenhle díl bude kecací a já jsem jenom teda vás poinformoval, co si do příště vykraftím nakonec teda. Očekávejte hned v zápětí asi, dívám se, že je půl druhé a kolem třetí máme jít na draka, takže posléze se objeví i díl asi s drakem. Tak, přemýšlím, jestli ještě něco jsme chtěli. Ještě dodatek, ten program pro želvu, který jste viděli v minulém díle, můžete volně používat. Samozřejmě on je, když máte ten kód, který tam je, ten tam vidíte, tak si můžete i svou želvu, jo, používat tímto stylem. Teď ještě vytvářím nový program, trošku lepší želví, protože tenhle ten, co tam je, co jsme používali minule, tak nemá ještě tak úplně dořešené správně uhlí. Palivo si bere dost velkorysé, snaží se vždycky ta želva naplnit úplně doplná vlastně bez ohledu na to, kolik jí ještě zbývá vykopat. Tak když se vrátí, tak z té levé bedny si vezme pokud možno veškeré palivo, které tam je, nebo které se do ní vejde. Když je tam víc, než se do ní vejde, tak ona si vezme jenom to, kolik se do ní vejde ten zbytek. Tak, což je několik steků uhlí, myslím, že se dá do ní narvat. Takže to by bylo vše. Sorry tím pádem za kecací díl. A já si v klidu do příště teda vyrobím tyhle ty zařízení, o kterých jsem mluvil a uvidíme, co bude dál. Takže se mějte.